Stephen P. Dobrý den, zdravím vás, máma Kami, jmenuji se Jana Kozlová. Nastavujeme nyní pípu na pití piva, pak bude pípa na lihové nápoje, pak budou na drinky, pak tady mama Kami připraví langoše. Takže jsme mohli pipu dát sem. No tak ji tam dejte. Počkej, prosím tě. Já si dám trošičku. Rychle čbán, sklepníku. Už jsem starý. No ne, no tak. Líbala dva, počkej, já nebudu. Hlavně hodně zdravíčka, a neboj se, já se o to postarám. Hlavně ty po hlavní svěžnosti jste mi zapláníte. Taky potřebuju trošičku, no. Tady máš čtyřičku vody. Čau, Jarda. Tebe miluje máma moje. To je taky moje všechno. Moje, no. Máže svý 50 ženáků hodně zdarou. Toupadu, dobrý nálady. Mám, ale v jiném mobilu, počkejte než máte. Počkejte si, napsal s Doňkem a tady máte od Jardy a Vodečku. Měla jsem na ně dobrou pořádně. Hodinku, tady ten pán krásnej mi zařídil všechny ty krásné koncerty. Sehnal sponzory, víš? A najednou jsme hvězdy, no? Tak dáme se toho být. Takže držte. Jo, díky. To je krásný. Já vás poznávám, protože máte fantastické písničky. No opravdu jo. Úplně. No jistě. To děkuju moc krát. No tu zaspívám tady. No protože to musíte, protože to je úplně, to jsem já. To je největší hit letošního léta. A ta druhá taky, ta. Jo, která? Já jsem úžasný. Já jsem vzpomenul za chvíli. Uděláme nový CDčko. Máme ho tady, Bohu. Já jsem úplně se jo. Tak to mám opravdu. Ahoj, že jo? Tady ho máš. Čau. Ty jsi moje hrůj. To je největší ocenění tady do firmy. Kam se to ani do blesku. Že jsi tady to nevyšel. No, mám radost. Jsou tady kamarádi. Jarouška mám rád. Já tebe taky mám rád. Nebo vás taky. Tak si tebe vykej. No, takže mám radost, že jsem se tady... Tak vážení přátelé, hezké pozdní odpoledne. Sešli jsme se tady v krásném pořadí, v krásné obloze na narozeninách tatínka Bohuše, kterému já a jistě všichni ostatní přejou všechno nejlepší. Je to krásný věk a věřím tomu, že si to užije. Rád bych tady přivítal Bohuše, hlavní eso. Dal mi pusu, což je známka. Ne, husu. Husu. Čeněk Šlégl, hrabě Kocharovský. Pas. Pak bych přivítal fanouška s paní, zpěváka krásného, pak bych přivítal taky Jarouška Freddyho Mercuryho a já. Mama,
mám radost, že vám budu moci zaspívat první úvodní písničku. Jistě se budete cítit dobře, protože je to písnička hlavně pro sestru, Cigaretka. A je to něco nádherného, neboť kuřáci v celé republice mě posílají hlasy a věřím tomu, že toho zlatýho Slavika dostanu taky. Bohušku, nebej se zlobit, budeš druhej. Nevadí to. Tak, Cigaretka. Ano, jo, Cigaretku. S cigaretkou v ruce a na zahradě svý a není první, ale také není poslední. A každý mi dnes napomíná, že je nezdravá. Poslouchat, to vám je už otrava. Jo. Cigareta je milenka, také kamarád. A vím, že je to nepěkné, já však kouřím rád. Denně 20 a někdy také víc a všechno hání do svých plic. Přišli na mě z parlamentu, z nějaké komise, že se musí podívat i vkladně na ryse. Poldovku že zrušili a stále je tam dým. Poraďte mi, co mám dělat s ním. A zjevila se u mě paní v divné zástěře a s kosou, že se chystá příklepat na dveře. A slíbil jsem té dámě, že přestanu hned, i když ten můj děda kouřil do sta let. A cigaretku vychutnám každý poštěší a doufám, že tam nahoře nikoho neruším. A vypouštím já do oblak nebezpečný smog. A já jsem lidi asi váš smog. A doktor mi řekl, že vydržím rok a jsem stále tady. To je ono. A než vám zaspívám, zaspívám vám písničku, vy ji neznáte, kterou jsem složil Jardovi Jágrovi, se kterým jsem byl 15 let v Americe. Napsal jsem knížku, obsluhoval jsem hokejového krále na... Otextoval jsem 4 CDčka, což je něco úžasného na kluka, který hrál 12 let ligu. Byl jsem trefený pukem do hlavy a tam se mi rozsvítilo a tak jsem to napsal. A dostal jsem nabídku od České televize před lety, když Jarda byl ještě a trenér Augusta byl, abych složil básničku na ruskou sbornou. My jsme tenkrát s nima prohráli. A přijel jsem v pátek na zkoušku pozdě, režisér Adamec tam byl. A já říkám, pane režisére, nezlobte se, já se omlouvám. A byli tam zvukaři, osvětlovači a uklizečky. A on mi říká, tak pane Riz, vyskočte a zkuste si to. Jak jsem byl nadržený, jo, já to tam vychrlil, že ten Adamec přišel ke mně a povídá, pane Riz, vy jste Jiráskův v Hronov. A já pán, ty vole, to mi řekl Adamec. Tak jsem se opil, ale pošklivě. No, druhý den byla zkouška generální a já jsem půlku zapomněl, jo. Žilková to uváděla, Carda tam byl. Retardátorne. A ten pan Adamec mi povídá, pane Riz, já vám věřím, nebojte se ničeho. Ale teď si představte, osmičlená moje rodina tam jela a říkala mi, tatínku, jestli to zkazíš, tak se musíme odstěhovat z Kladna. Já pan, to je úkol. 1200 lidů v termálu. 2 miliony diváků na to koukalo v televizi a tam básnice se nesmíte splect, jinak je po básnice. No a teďka slyším, jak Suchánek říká Genzerovi, chtělo by to něco básnického. Máme tady bývalýho internacionálu Lubomíra Ryse a v tu chvíli mě tam strčila ta inspicientka, já jsem věděl, kde mám ten puntík, tak jsem se uklonil, dobrý večer.
Ta ruská sborná, čert nám jí byl dlužen. Kluci se jí cítili v letadle a u žen. Nohy jim těžkly a střelba jim nešla. Z radosti přišel žal, nálada sešla. Vymýšlet taktiku na ruské hochy, chce to dát první gól, zařiď to prochy. Patera s Moravcem roztáčí kola, tlačte se do brány, Augusta volá. Mezitím Rusové střelili branku, obrana zaspala, forma je v spánku. Tak kluci jedeme, budem se bít, nabádá kapitán, chce to jen chtít. Hrdina s Čajánkem a k tomu Hlinka, troubějí na poplach, cítím chuť vínka. Jestli dnes vyhrajem, opiju tělo, zlatou tu placku nám, Čechům se chtělo. Ach, Rusko, Rusko, kdo tebe do cesty nám staví, dluhy nám nesplácej, vlády se baví, vy hoši ze země, kde včera je dnes, přesto jsem rád Čechem, neměním dres. No, tak jsem vystupoval ještě čtyřikrát tam a když po pátý jedu z toho pupu tím autobusem, ještě jsem tam zpíval taky na těch, a jedeme tím autobusem a ty lidi v tom autobuse, pane Rys, budete zase zpívat? Já pám, ne, my se střídáme s Gotem. A zpíval Got. No, tak to vidíte. Vítaj, ta Zuzana Norisová, no nic, jedeme dál. Přejí si, co chceš, zlatý dům nebo věž, snad kusů, smutný ráj, suchý déš. Ber, tady máš, mozkou plán nebo pláš. Hej, Kubo, že jo? Na busu, jenom ber, já jsem poznal svět, ty jsi prošel svět, vždy na jiné cestě. Ty jsi... Já za sportem, každý žije v jiné městě. Pandový zpěv. A ty jsi můj kamarád, já tě mám moc rád, tvoříme pár hodně svět. Ty jsi se mnou trio, ty máš skvělý. To je plné tribuny, plné hlediště, to máme spolu rádi. A ty jsi písní král, já za zvuky žel, vzpomínám na své mládí. A hudba léčí lid, píseň v srdci mý, to nás spolu zdobí. Úspěch na hřišti, a nebo jevišti, proto lidé na nás chodí. My jsme asi blázni. A písni třeba jako sůvodné. Černá, zelená, to přesíkej, červená, červená, ale to je naše auto. To přesíkej, ne? To máš krásný. Maruška je krásná, Tomáš, Malubošek je krásný. Jako sůla chleba a my jsme asi blázni. A ty jsi písní král. A já zas hokej na kladně. Ano, děkuju. A dlouhou dobu hrál. A mám... A musím do sebe vejít pivo. Sko. A
chybí nám jen štízko, na slavíka stačí, když někdo nás protlačí. Tyhle naše písně a mají zvláštní říz, a neberte je přísně, mají potěšit. Pro mladý i starý, jeviště i bary, a budou v srdcí. A my jsme asi vypouštou, ale pojedem do lázní, ty nám budou třeba. Tam se zdraví hledá, víc ti nikdo nedá, a budou zase budou krásný. Je to taková veselá písnička, ale pasuje to na Bohouška i na mě, protože bez blázna by byl svět hrozně chudý. A ještě jednou gratuluju Bohouškovi seniorovi a vám všem. Kozlový, protože se o mě hezky postarala, když jsem přišel. Já přišel nenápadně a ona si říkala, dělá klacky, ne? Janička je Janička. Já říkám Jana. Ona to je naše ráda. Hvězdička. Ne, ona nemá ráda Janičku. Ano, ona ano. Je Jana. A proto to říkáme. No. Lady Jane. Takže děkuju a Frede, pojď už se taky toho chytnout. Já už... Můžu takhle? Ještě jste mě tady viděli. Ano. Everybody!